Kopec poprvé. To kurva bravo, žádná zmije. Můžu? Jo. Velení, tady zmije. Nacházíme se na souřadnici 48N17E. Spozorovali jsme nepřítele, je ozbrojen. Vzdálenost asi 30 metrů. Přepínám. Co? Les po 44. Ty doufám, že máš na dnešek naplánované nějaké. No, pojďme. Doufám, že jsi na dnešek našel nějaké dobré místo na utáboření. Hurá! Přelomil, kdybych kopl úplně. Tam je komínus. Co je tam? Komínek. To je jenom beton. Ano. To je jenom beton. To by šlo sem. Kurvo! Čekat. Můžem. Vlastně tam nebude zvuk můj. Když můžu dělat, co udělal i pusu, já si s tím pomůžu. Jo. Nic, vole! Hečky, tak dobře. No. To na piču imituje, že? Jsme v lese. Pořád jsme v lese. Tak to zvrchu. Sorry. 4-4. Máte ksich po 44. To nebylo vtipný. Debil. To doufám, že tam nedáš díky, vole. No, musíš nález mluvit, vole. Hej, ale to nejde, vole, víš co, já se začnu smát, vole, on se tomu vyzubí, vole. Ale to nejde. Blíž, běž blíž. Ne, ty pičo. Dělej do bříšáku a blíž. Pojď. To muselo strašně bolet. No. Co to tu má? Nech to. To bylo moc rychle. Já jsem to nechtěl vytáhnout. Tady si nedá nikdy stát, to úplně leštáka, mu to jste byla úplně když po nic. To asi ne. To je propál. No, můžem. Chybí mi. Doufám, že se za ní brzo vrátím. Ještě jednou a zkus to víc, jako že... Chybí mi píčo, vole. To nezdrhneme. Ale ještě nemá mládě, vole, tak už by měl otočit. Ale ty nevíš, jestli má mládě. Či není vole si vole. To je úplně jedno. Kanci jsou agresivní. Hej, poberme to a jdem do hajzlu. Ty bachaj, to fakt nechytná. Tam bych to možná trochu polel. Je pojištěné. Čím, vole, s drhačkama. No. 5 minut strachu. Můžem? No, tak akce. Dobrý. Jo, teď. Sranda by bylo, kdyby měl třeba nějaké zranění. Jasně. Chceš, aby to zbyla na hlavy? Nebo nikoho řezat nebudete, vystřídnej scénu zvenku, vole, a my jsem... Počkej, umlo. Můžem teď. Ale tam musí být ta Počkej, voda. zkus No, být tam trochu- musí být ta voda, ještě z jednoho jednou. záběru to udělej. Ještě jednou to dáš. Aspoň tu hadru mi tam jenom dej, jak mi ho děláváš. Ať už vyplivne to. No, Trošku jenom, ale, trošku. Aby dostane nohy. Můžu? Tu mám jak se má tvářit, vole, když oni teď, vole, tady toto. To se směješ jak piča. Děkuju. Mám svůj štáb, jsem maskéry. budeš tady. Ne, Já jsem fajn.
fázem záběru a já... Akce. Myslím, že může mít naroši. To se rozlíbilo až teď. Rovnoc. To nakladil. Já minule piča na ty hory na jesně, piča začala tak bolet hlava. Piča, fuj. No tam jí pojď, vole. Dívaj se, jaký, vole. Švábtem. Vidíš, jak vylézáš, vole. To je školář. Škvor, vole. A teď tam nejdeš stejně vidět, to je zaběrno na ten zapalovač a to. Dobře, můžu. Tak teď. Dneska máme krásně. Ani bych neřekl. Zatančím si na tím hrobě. Já nechci žádné médium ani... Jdu sem ruku? Ne. Tady jsem. Jo. Počkejte, ať mi útězne po babrete, jo. Sice tam přijde toto. Já to zapnu. No, no, počkej, tam budeš No, ty budeš se mnou, pojď sem, do fota, pojď sem. Ty budeš generál a já budu voják, jo? No počkej. No mám, co? Domoobrana. Dobrý, on to má na svou hlavu, no to. Jo, tak asi má menší, on má vystříhanou a já mám tady vlasy. Jo, to bude ono, to bude. Mě nezaduste, to zinkasuje, jo? Bude kopola za Ale k tomu se nesvítí. Tak Mirek! Počkej, vystřílím tam, počkej. Hello! Tak chci vidět, běž, běž, běž. Nevíme proč, ale zatleskáme Karlovi. Dobrý, končíme.